přátelé, vítám vás u nové epizody Crusader Kings. Jak můžete vidět, Byzantská říše se nechala tak trochu proti své vůli zatáhnout do italských válek. No ale to už asi trošku patří k tomu, když chcete panovat velké říši. Tak, naše tažení na sever by mělo být poměrně rychlé. Věřím, že i bezproblémové. Za chvíli budeme mít další technologii. Aha, perfektní. A dáli Bůh, tak za chvilku budeme mít i renesanci. Tak. Milasa. Tak co? Už? Jo. Teď mě zajímá jedna věc. 2600 by to stálo, no, tak to dáme. To se nám vyplatí našetřit normálně. Sice je to teda pálka, ale vyplatí se nám to. Jakmile skončí válka, začneme tvrdě šetřit. Nějaký základ už teda i dokonce máme, ale jako mohlo by to být i lepší. Jo, nemáme jednoho poradce, no tak vezmeme aspoň levnýho. To bude asi lepší. Jen co je pravda. Tak. Jo, povstání skončilo, Beglukovci jsou teď trošku silnější. Ale myslím, že nebezpečí pro nás zatím ani zdaleka nepředstavujou. Takže nemusíme nic moc řešit. Tak, obléhání pokračuje docela dobře. O, úpadek kupců se nám teď úplně nelíbí, ale nějak ho přežijem. Ty peníze, co jsme šetřili na lodě Hold, půjdou do trošku jiných věcí. Tak, jak to vypadá? No, obléhání jakž tak jde. Mohli bychom poslat posily, třeba třetí legii. Tak, ta ale nemá velitele. Tak půjde zatím bez... Aha, hotovo. Už válčíme jenom s Modenou. Zjevně. Tak jo, třetí legie to vyřídí nějakým způsobem, snad. Tak, země našich příbuzných v severní Itálii, to je stejně v podstatě říše, co si budeme nalhávat. Tak, a Brucci už nám padá. Super, vojenská technologie. No, jsme na tom dobře, technologicky. Tak. No, byť bych teda rád trošku té diplomacie teď. Jo, a Brucci padlo, perfekto. Tak jdeme na Umbrii. Tak, osvobodíme si Ferraru. No prosím, jde to krásně. A pořád jsme první na světě. Tyjo, Fátimovci nás předehnali. Protože už mají renesanci, no. To bylo tak nějak víceméně jasný. Tak, Ferrara je osvobozená, tak jdeme oblehnout Modenu. Byť se tady teda možná angažujeme až zbytečně moc. Tyjo, to bude drahý. A škoda, že s ním nic jiného neuděláme. Spíš mě zajímá jiná věc. Kolonialismus, co na něj potřebujeme? Aha. Jo, to neříká zjevně. No dobře. Jo, musí být aspoň rok 1500. Tak jo. Tak když to musí být, tak ať to tak je. Bych tak rád nějakýho lepšího poradce na to, ale je fakt, že teď prostě musíme ty peníze šetřit, no. Jo, Kizilkar je konvertován. Jak to vlastně vypadá s náboženskou mapou? To je možná dobrá otázka. Jo, aha, pravoslaví se drží na Kavkaze. Ale jinak jsme ho víceméně z většiny říše vymítili. Takže taková poslední pravoslavná země je vlastně Novgorod. No, ten moc silnej není. Tak.
A náš císař Henrik, je muž se zlatým srdcem, snaží se dobře jednat se svou manželkou Marií, se svými přáteli. No a během poslední cesty v jedné z provincií viděl, jak sedláci trpí. To jsou těžký prachy, co? Ale tak jo. Tak starý Henrik prostě ukecá u manželky, že dostane hodně peněz a zlepší život chudiny v Byzanci. Ono konec konců to zas tak špatný není. Aspoň tím odvrátíme nějaká ta povstání. Tak, postupujeme dál. Hlavní pevnosti v Itálii už padly. No prosím. My jsme z toho mohli taky něco vytřískat, ne? Konec konců, když už teda jako do toho jdem. Třeba takový malý územní zisky v Itálii. Co vy na to, kluci? Jenom maličký zisky. Ne, potřebujeme toho moc. Jenom úplně maličký zisky. A tady bychom mohli udělat takovou úplně maličkou steč. Takovou úplně lehkou. Co vy na to? No prosím. A co tady ty maličký územní zisky? Já si myslím, že to jde, že jo? Tak. Nádhera. Vidíte, a pak, že z toho nebude říše nic mít. Říše z toho má sakra dost. Tak. Jo, sice dostanou teda všichni, pravda, trošku autonomie, ale podívejte se na to. My postupujeme do Říma velmi aktivně. Tak, teď ještě teda nějak zvládnout ty prachy, co budeme potřebovat. Kterých bude teda fakt hodně. A tímhle jsme si, pravda, moc nepomohli, ale tak jako budiš. Mohl by být hůř. 2620, ježišmarja. My jsme si pak mohli jako to vzít na půjčku, no ale, no a to i uděláme, ale uvidíme, uvidíme. Nechvalme dne před večeří. Ježíš, Maximus Ignatius umřel. Ne. Tak jako... Spytí hněv. Říkejme mu spytí hněv, tak jo. To by šlo. Tak, budeme platit trochu míň vojákům. Ať nám ty peníze fakt lezou, pokud možno rychle. Kde bychom ještě mohli sebrat prachy? A měšťani, dejte prachy. To nám úplně nepomůže, zatím. Jo, šlechtáci udělá sněm. A trošku od ní dostaneme vojenský body. Kozákům taky pomůžeme. Claire, dobře, posílíme ho a budeme chtít trošku administrativní pomoci, no a ono to půjde všechno. Ono to všechno víceméně půjde. Vidíte, jak to hezky jde. Tak. Smrt kupce peníze, perfektní. No prosím, pak že to nepůjde. A jsme považováni za spravedlivé, což se docela divím potom, jak jsme se vykašleli na naše spojence ve válce, ale tak budiš. To už jsou věci říše. V Abruci je pevnost a v Umbrii taky, jo. To si úplně nemyslím, děcka, teda. Necháme ji v Abruci, ale v Umbrii ji zrušíme. Tam nemusí bejt. Tak. No a bohatneme si dál. Což je konec konců vždycky dobrá věc. Jo, Fátimovci a my si tak... Heleme se. My vládneme... Tady. No to je super, ale... To tak proč ne, konec konců. Pošleme tam rovnou diplomata zlepšovat vztahy. Tak, v Lorén. Výborně. Aha. Objevitelství chceme. To je samozřejmé. Kde máme vlastně naši hlavní flotilu? Ta zpravidla kotví v Salentu. Tak, Pegasus, Aja Magdalena a Diana. To budou naše tři objevitelské lodě, až budeme mít teda objevitele.
asi vyplujou z Messiny časem. Ale Siciliáni. Bych na vás měl takovou malou otázku. Dáte Syrakuzy? Ještě ne. Chápu, ale brzo jo. Ale si myslím, že je radši dáte. Tak. Zatím všechno dobré. Peníze nám rostou. Dokonce i hezky. Ježiš, máme moc diplomacie. To vyřešíme hnedka. Georgios Berchte. Tak, co bys mohl objevovat? No nic. To je teda dost na nic, takže moment. Dobře, dobře, dobře. Jak to teda máme s diplomací? Čeho se zbavíme? Franconie konečně. Sorry, byla si fajn spojencem. Ale už ne. Čeho se ještě zbavíme? Ptám se. Tyrolska? No to je takový nepříjemný, no tak to necháme zatím teda, no. Horší je, že nemáme moc jako co objevovat teď. Velká škoda. Potřebovali bychom nějaký pořádný přístav. Někde. Třeba Algarve. Jo, myslím, že je na čase se podívat do Kastýlie. Ona stejně nemá moc spojenců. Myslím, že bychom dokázali dobít kus tady Španělska. Čistě z principu. Aha. Jo, dáme si ještě jednu ideu. Adaptabilitu. To se bude hodit. Jo, prachy máme. Nájezdy do Francie. No dělejte, kozáci. Jen tak dál. To se nám konec konců celkem líbí. Kdo umřel? Pankrácios, ježišmarja. Tak, moment, moment. Najdem novýho poradce. No, tak asi zatím Melétios. Hele, Dobrogošt, to je nějaký poloslovan. Což je konec konců fajn. No, tohle je teda dost škoda. To toho moc nenaobjevujem. Jen co je pravda. Tyjo, tak jaký si získáme nějaký nárok, aby jsme je mohli otravovat. Ano, to uvidíme, vymyslíme to. Možná tu válku budeme muset vyhlásit jen tak. Což teda by se mi úplně dvakrát nechtělo. Ale asi to tak bude a možná využijem toho, že je tam teď povstání. Nemají spojence, no. Počkáme, až budeme mít víc, administrativy. To bude asi lepší, protože ať to můžeme rovnou kórovat a hlavně ať si rovnou můžeme zvýšit stabilitu. To bude hrozná válka. Tyjo, Fátimovci nás urazili, no tak jo. To jim nikdo nebere. To mi nikdo nebrání. Jakou na to vezmeme armádu? Asi druhou legii. Na tady to španělské dobrodružství. Abych tak řekl. Tak, vezmeme si lodě. Celou flotilu tentokrát na tuhle srandu. Tak, začneme platit vojáky. Tak, 85 lodí. Zatím 20 000 mužů. A to všechno se vypraví do Španělska. Tak to má být. Hue, abych řekl. Tak jo. Španělé, mrzí mě, to jsme parchanti.
Tyjo, španělská flotila je dole. Quintilius Jordané zde dál. A tak konec konců celá Evropa má být Byzant správně, takže není co řešit. Jsme vlastně v právu. Pošleme posily, to bude možná lepší. Tak. Odkud ty posily budou, to se ještě uvidí. Asi pošleme možná syrskou legii. To by mohlo být fajn. Tak, chceme jenom jednu provincii, kluci, nic víc. Chci, aby vám to bylo jasný, chceme Algarve. Hele, Marie je... O, to je hezký. Marie je dobrotivá, benevolentní vladařka. Tak, tady si dáme Sevilku. Potom Španěláčky trošku porazíme, ježiš, Quintilianus umřel, to nevadí. Pak dáme novýho vojevůdce. Cože? My to nemůžeme sežrat, jo? Tak proč s nima válčím? Ledaže... Jo, co bychom mohli udělat? Sakra, ta válka je na nic, já jsem to nedomyslel. No, tak se aspoň máme peníze. Teda až nám je daj. Ježiš, to je tak zbytečný. To byla chyba. Myslím, že už si můžeme jednoduše říct, že to byla velká chyba. To jsem nedomyslel, co? Úplně bych se rád sám sobě zasmál, ale nevím, co na to říct, tak jo. Tak mír. Ach jo. Já jsem blb. Já se vám omlouvám, asi poprvé použiju cheat, nepoužiju. Neměl jsem být blb, měl jsem si přečíst, co dělám, než jsem to šel dělat. Tak, stabilita. Chtěl jsem si dát cheat na stabilitu, protože mě to naštvalo. Ale dobře, uznávám, je to moje blbost. Ach jo. To bylo tak zbytečný. Tak jo, no aspoň, že prachy budou. To mě trošku těší aspoň. Tak jo. No to ovšem znamená jinou věc teda. Sardinie, poslyš. Zkusíme tebe, aspoň bude sranda. Mohli bychom dobít Sardinii, tak nějak pomaličku, postupně. Tak jo, legie, vrať se na sever. Sorry za všechny ty trable, co jste s tím měli. Bylo to dost zbytečný. Hera, Hypnos, Endymion. Ty necháme, kdybychom někdy chtěli zkoumat. Oddělíme obchodní lodě. Tak, obchodňáci, vraťte se do Alexandrie, co vám na to můžu říct. Je mi to až skoro blbý. Tak. No dejme tomu teda. To byla zase výprava jednou. Aha. Už nám pomaličku klesá cena na renesanci, což je dobrý. Spíš mi řekněte, Sardinie, kdybychom ji teda zkusili spapat. Jakože si myslím, že by to mělo jít docela v pohodě. Pomůže nám to, já myslím, že jo. Pak bychom zkusili spapat Baleáry. A prostě bychom se takhle postupně prožírali směrem k Atlantiku. To je dobrý plán, nemyslíte? Hele, Maltu by nám dali. Chceme Maltu? Já bych radši Syrakúzy. Ale ty nám asi nedají, tak si dáme Maltu. Ňam, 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 dobrý. Hele, Malta má i pevnost. No, to jí možná necháme. Tak. Tohle mě zajímá víc. Potřebujeme jenom větší síť špionů. To nebude problém. To bude za chvilku. Tak, co ta renesance? Už ji můžeme vzít? Ne, ještě potřebujeme pár peněz. To půjde, nebojte se. Člověk musí být hlavně optimista. Aha. Jasně, naše špionážní síť se zvětšuje každým dnem. Pevnost na Maltě je možná trošku blbost, ale jo. Necháme si ji tam.
Kdo by chtěl pak o Maltu válčit? Jo, i Italové jsou poměrně v klidu teďka. Po našem tažení. Hele, papeži, komu vlastně sloužíš teďka? Francouzům, co? Kastilcům? No, to je hrozný, ale dobře. Tak si služ komu chceš, stejně tě jednoho dne sežereme. Jo, bereme renesanci. Perfektní. Což znamená, že jsme si krásně snížili cenu technologií teď. A měli bychom toho využít. Jen co je pravda. Tak, co ta Sardinie? Pořád ne. Och jo. Možná teď, jo, perfektní. Tak asi budeme chtít Cagliari. Tak. A vůbec bychom ji mohli teoreticky sežrat celou. Ono zase jako proč ne? A když to zase bude chvíli trvat, ale jo, počkáme si, ono není zase tak kam spěchat. Ve vší upřímnosti. To jsem rád. Za tu renesanci. Byť teda ještě bude trvat, než se samozřejmě rozšíří do všech našich provincií, ale teď už to jde rychle. Už to jde dokonce extrémně rychle, podívejte se na to. Místy to jde až podezřele rychle. Tak, jo. To budeme potřebovat, expanzi do zámoří. Ale už si fakt našetříme zase na technologie chvilku. Tak, a tohle se nám taky bude hodit. Jo, tady ještě počkáme, ať tady rovnou dobijeme celou Sardinii. No a pak asi budeme muset teda do války proti Francouzům, no. Ne, že bych to říkal rád, jo, to mě nechápejte špatně. Bude to samozřejmě velmi smutná válka. Ve které budeme muset použít veškerou vojenskou moc, ale... A, jo, super. Super, objevitelská plavba. Georgios Berchte, konečně. Oh no. Marie umřela. A nastoupil Václav. No budiš, přátelé, loučím se s vámi. Uvidíme se u dalšího dílu. Naschledanou.